Návesní rybník ve Štěpánově je za normální situace nepřehlednutelnou dominantou obce. Jde o takzvaný rybník nebeský, bez přítoku, kterému dodávají vodu jen klimatické srážky. Teď tu zůstala jen obvodová hráz. Právě ta je zřejmě kamenem úrazu. V loni prošla opravou a voda poté pravděpodobně unikla netěsnícími vrstvami opukového podloží. Skutečská radnice, pod kterou vesnice patří, hledá po poradě s odborníky postup, jak vodu do rybníku znovu vrátit. Plánujeme to už řešení vežení zhruba až pěti fluorilovité zeminy, která by se uválcovala a mělo by to pomoct k tomu, že by ta funkce toho rybníka se znovu vrátila tam, kde má být. Na upravené dno je nutné ve správném čase dostat vodu. To bude úkol pro tamní hasiče, kteří rybník napustí v rámci mimořádného cvičení. Opravy, kterou plánujeme v závěru května nebo na přelomu května června, pokud se dohodneme zasičit, tak by opět se to naplnilo, aby ten díl nepřeschnul a uvidíme, jestli a do jaké míry tenhle ten zásah tu svou funkci splní.